Ahoj všichni, tady Kovy a já vás zdravím u nového videa, ve kterém bych vám rád představil 10 rad, jak prorazit na YouTube. Do tohoto videa přijal pozvání i prezident České republiky Miloš Zeman, kterého tímto zdravím v tomto videu. Dobrý den. A zároveň i já, Slezina, i když mě nikdo nezval. A pojďme na to. V mé facebookové schránce se v posledních dnech nahromadily dotazy na to, jak prorazit na YouTube, jak být úspěšný, jak přilákat fanoušky. Ptali jste se mě, co děláte špatně, co byste mohli zlepšit. Rozhodl jsem se udělat takové video, kde bych shrnul základní rady. Pojďme tady na to. To mi prosím vás vysvětlete, jak může někdo, kdo má prokazatelně pouze... Malá vsuvka. Těm z vás, kteří se diví, jak může někdo, kdo má pouze 20 000 odběratelů a pár videí na kanálu radit lidem, jak být úspěšný na YouTube, bych rád připomenul, že mám ještě jeden kanál, který se jmenuje Gimbal.cz, mám tam už spoustu videí a na YouTube působím více jak 2 roky. Děkuji. Jo. Rada jedna. Odhoďte strach. Začátek na YouTube je vůbec nejtěžší ze všeho. Prostě se do toho vrhněte po hlavě. Feedback dostanete přímo od lidí v komentářích a ten byste měli respektovat. To video je povlhnulý. Tím samozřejmě neříkám, abyste po prvním negativním komentáři propadli do hluboké deprese, vyhodili počítač z okna a skončili s natáčením. Dobře, nebudu předstírat, že bych věřil tomu, že vyhodíte svůj počítač z okna. Spabělci! Ale pokud u vašeho videa budou převládat dislajky, zřejmě se někde stala chyba. Důvodů může být několik. Za prvé, váš závistivý kamarád si založil 20 hitovacích účtů. To je ten méně pravděpodobný. Za druhé, pokud například probíráte kontroverzní téma, budou i kontroverzní reakce. Nebo důvod třetí, jste idiot. Ale kovy úspěšných idiotů je hodně! Já vím. Jako třeba já. Nebo to může být například tím, že jste zanedbali některou z dalších rad. Takže pojďme dál. Rada druhá? Bacha na Nick. Nick, chcete-li přezdívku, volte velmi obezřetně, protože k vám v průběhu vaší tvorby doslova přiroste a stane se vaším druhým jménem. Mělo by to být něco, co bude krátké, úderné a snadno zapamatovatelné. A to i pro sklerotiky. A nejen pro sklerotiky, ale též i pro alkoholiky. A třeba takový Miloš, to je jednoduché jméno a zapamatuje si ho každý průměrný občan našeho státu. A vyzkoušet, jestli jste typli správný nick, můžete jednoduše. Stačí se zeptat spolužačky, spolužáka, kolegy či kohokoliv jiného a požádat ho o to, aby váš vybraný nick napsal. Pokud to napoprvé zvládne dobře, máte. Vyhráno. Pane prezidente, tak třeba bych si vybral nick Jesse. Jesse. Napište Jesse. Tak. Co to je? No, říkal jste snad pasy. Vidíte, k jakému může dojít nedorozumění. Rada třetí. Nepodceňuj grafiku. Navrhněte si nějakou ikonu nebo banner. Pokud se nevyznáte v grafice, požádejte třeba nějakého kamaráda, který vám s tím pomůže. A pokud nikoho takového nemáte, zvolte prostě minimalismus. Do banneru můžete použít jednoduchou barvu s nadpisem vašeho kanálu a do náhledového obrázku pak třeba vaši fotku. Rovnou zapomeňte na žluto-zelené přechody v banneru, kde bude písmo Comic Sans v růžové barvě s fialovým stínem a v náhledovém obrázku bude jednorožec, který plave v jezeře, za ním je duha zapadající slunce, měsíc a blesk. Ne. Pamatujte tedy, že každý člověk, který vstoupí na váš kanál, je vaším potenciálním fanouškem. A vy ho chcete zaujmout. Rada čtvrtá, intro a outro. Intro i outro jsou velmi důležité. A proto Kovy intro nepoužívá. Intro uvede vašeho diváka do děje, do videa, představí mu, kdo ho vytvořil a je to takový zároveň spojovací prvek pro všechna vaše videa. Outro zase může diváka, který zhlédl vaše video, přivést na vaši další tvorbu, na vaše další videa a tak ho udržet na vašem kanále ještě déle. Rada pátá, odlište se. Máte tedy všechno připraveno. Dobrý nick, dobrou grafiku, intro i outro a teď už jde o to začít. Ale jak? Zkuste se odlišit, buďte originální a zaujměte vaše diváky. Například, pokud začínáte s vlogy, máte velmi těžkou pozici. Váš potenciální fanoušek si totiž může vybírat ze stovek vlogerů, kteří mají různou kvalitu videí a také různé stupně šílenosti. Proto je nutné diváka nějak zaujmout. A to ať už výběrem zajímavého tématu, nebo zajímavým zpracováním videí. Pokud budete jenom tuctovým vlogerem, bohužel vás zklamu, ale asi se ztratíte v davu. Tady takový malý příklad tuctového vlogu. Když se na ní... Když bych se raději podívala, tak měl...
postavu do červena. Kdyby řekla do růžova, tak bych jí poradila Evžena. Rada šestá. Spolupracujte. Spolupráce je velmi důležitá. Nejenže jeden od druhého načerpáte nové zkušenosti, ale zároveň si můžete vyměnit vaše diváky. Hlavně hned nepište Gogovi, stačí napsat někomu, kdo má třeba od 1 do 10 000 odběratelů. Pokud jsou vaše videa opravdu zajímavá a kvalitní, s největší pravděpodobností vám alespoň napíše, co můžete zlepšit nebo dělat jinak, a v nejlepším případě to klapne a uděláte spolu perfektní spolupráci. Tak podívejte se, třeba já jsem spolupracovala s Václavem Klausem a ta spolupráce byla úspěšná. Bohužel se mi ztratilo jedno z mých per. Přesně jako Miloš Zeman tvrdí, že si vybral Václava Klause i u vás. Je důležité, abyste si vybrali někoho z oboru. Jen těžko může beauty vlogerka spolupracovat třeba s někým, kdo představuje motorky. I když nikoho takového na české YouTube se ani nezná. Ale teoreticky by mohlo poté vzniknout velmi zajímavé video, jak se nalíčit za jízdy na motorce. A poté by se mohlo objevit i v nějakém videu s fail kompilacemi. Rada sedmá. Kvalitu neokecáte. A primární není jen kvalita zpracování. Pokud budete mít úžasnou kameru, skvělé nasvětlení i zvuk, ale ve videu budete působit unaveně, nebudete zábavní a vaše videa budou tak nějak o ničem, lidi to prostě nebude zajímat. Chce to prostě zajímavý nápad. Třeba takový Václav vymyslel amnestii. A stejně to platí i naopak. Vaše video může být plné perfektních nápadů, vtipů, úžasných okamžiků, ale pokud ho budete natáčet na webkameru, kterou jste našli zapadlou za regálem vietnamského prodejce holinek a pastiček na myši a v celkovém přepočtu vás kamera přišla na 100 korun, věřte, že video bude ve výsledku jenom pár hýbajících se pixelů. No a Minecraft přece natáčet nechcete. Platí dvě základní pravidla. Za prvé, pokud budete natáčet s kamerou, je důležité, abyste měli dobrou kvalitu obrazu, dobrou kvalitu zvuku, ale hlavně dobré osvětlení. Druhá rada pro ty, kteří točí gaming nebo let's playe, dbejte na kvalitu zvuku, opět na kvalitu obrazu a také vyvážení zvuku. Rada osmá, buďte v kontaktu. Sociální sítě jsou velmi důležité. Udrží vás v kontaktu s vašimi fanoušky, i když nenatáčíte videa. Můžete na nich publikovat názory, které se třeba do vašich videí nevešly. Můžete tam dávat zajímavé zákulisní informace i šílené fotky z vašeho života. Mimochodem, sledujte mě na Instagramu kovy-gameball.cz, na Twitteru kovy-gameball.cz a nebo na Facebooku gameball.cz. Máte tu někde popelníček? Je mi líto, můžete si postěžovat na sociálních sítích, popelníček nemám. Rada 9. Buďte svým. Pokud se budete snažit hrát něco, co nejste, patrně to váš divák pozná. Právě osobnost je to, co z nás dělá originály. A originál, jak už víme z předešlé rady, je na YouTube velmi důležitý. Já si třeba rád zanadávám. Stejně jako si lidé zvolili Miloše Zemana, tak si lidé volí své YouTubery. Takže pokud máte nějakou osobnost, nebojte se ji ukázat. Třeba vás za to lidé ocení. Ale pamatujte, všeho s mírou. Všeho s mírou. Všeho s mírou. Rada desátá. Jaká je rada 10? A rada nakonec? Nebo spíše přání? Ať se vám ve vaší YouTubeové kariéře daří. Ať už budete dělat cokoliv vám přeju, abyste měli co nejvíce fanoušků, co nejlepší pocit z toho, co děláte, a zároveň si mohli říct, že jste pyšní na to, co děláte. Ať už to prostě budou jenom videa, co se budou snažit lidem vykouzlit úsměv na tváři po té, co měli třeba těžký den, nebo jakákoliv jiná videa, která budou lidem třeba prakticky radit nebo jim ukazovat, co je nového, co je dobrého, čeho by se třeba měli vyvarovat. Hodně štěstí, ať se vám daří, ať jste pyšní na svůj YouTubeový obsah a ať můžete říct, že jste hrdými YouTubery. Na závěr bych vám chtěl poděkovat za zhlédnutí tohoto videa. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište mi do facebookových zpráv nebo dolů do komentářů. Díky za zhlédnutí a ahoj!